ty jsi mě poslala do prdele, pokud no a co, to nemá nic společného s tím? Nějaký problém? Nech to bejt. Hele, my tady potřebujeme něco vyřešit. Tebe se rád, že jsi zdravý, jo? Prosím tě, Vandame. Nějaký agresivní ten tvůj kamarád. Tamhle jsou dveře, jo? Vandame. A běž si umýt ruce, máš je nějaký špinavý. Strkám je chlápkům, jako seš ty do prdele, vole. Fakt? Jo. Tak to je milý to, nic jiného na práci asi nemáš, vy. Ty jsi přes držku, vy. Hele, a dost, Vandame, sedni si. Se má chovat slušně, ne, pán? Ha? No hele, tady to máš. Tak se nějak rozhodni a dej mě vědět, jo? Tak pa. Jaký pa, ty vole? Fajn lidi, fajn místo. Národní třída. Nový český film podle knihy Jaroslava Rudiše. V kinech od 26. září.